Helge, synu. Helge. Pane Hansene. Svou péči o rodinu si mi dal všechno, po čem manželka může toužit. Christian řekl, že Helge je člověk čistotný. Pro majordoma je to radost. Jsi už velký kluk. Zdraví tě tvoje oblíbená dvojčata. Všechno nejlepší, Helge. Na vaše zdraví. Počkej, ale my nejsme jeho oblíbený dvojčata. Ani nejsme dvojčata. Mein Freund. Mě nepři, Helge. Tak ti přeju všechno nejlepší. Díky, Helge. Mein dänischer Vater. Hlavně, ať ti všechno funguje, tak jak má. Hodně štěstí. Milý Helge, hodně kvalitního mýdla a čistých ručníků ti přeju. Všechno nejlepší. Alles Gute. I'm Mr. Klingenfeld. Zdraví, pane řediteli. Na zdraví, tati. Neboj, já přijdu. Happy birthday.